Spolek Velká Vejna Velkých Vinic vznikl 16. srpna 2018 z iniciativy 3 zakládajících členů, kde kromě mě byl ještě docent Miloš Michlovský a inženýr František Mádl. Jako vzor nám byla německá organizace VDP, což je spolek existující více než 100 let, ze kterého jsme si vzali významné množství jejich zásad a zkušeností. Zásadní věcí bylo dostat vína podle spolkových zásad do široké laické i odborné veřejnosti. A tak vlastně vznikl nápad vytvořit jedinou vinotéku v České republice pouze ze suchých vín do 4 gramů, bílá vína nejdříve po roce, červená nejdříve po 2 letech od sklizně a představit je v nějakých odpovídajících prostorách veřejnosti k degustaci i k zakoupení. Vznikl tak projekt společnosti s ručením omezeným, který finančně podpořili spolupracující kolegové z oblasti zdravotnictví a IT technologií, který vlastně zainvestoval finanční prostředky do rekonstrukce vybraných prostor Valtického zámku, kde vznikla tato unikátní vinotéka, v současné době vybavená 2 dávkovacími automaty by the glass, které dokáží udržet ta vína v odpovídajícím stavu relativně dlouhou dobu, kde si každý zákazník může vybrat, co si ochutná, v jakém množství si to ochutná, přitom zná předem cenu, za kterou tu degustaci realizuje. Vinotéka by nikdy nemohla fungovat v takovémto rozsahu a v takovém provedení, kdyby nebylo neuvěřitelně rychlé a efektivní spolupráce se společností Stavební firma Plus a VHS Břeclav, což jsou firmy mých přátel, s kterými roky spolupracují, kteří zde provedli zásadní rekonstrukce, včetně vybourání původních historických otvorů, vybudování odpovídajícího sociálního zázemí a také salonku pro VIP hosty s kapacitou 16 až 18 lidí, který zde v těchto prostorách vznikl. Celá rekonstrukce proběhla v řádu několika málo měsíců a byla schopna vyřešit i takové úkoly, jako bylo stěhování historické velmi vzácné vázy v prostorách, zabudování nových rozvodů internetu, sítí a podobně, s tím, že jsme museli respektovat požadavky památkářů a Státního památkového ústavu.